Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska jsme se rozhodli, že zahrajeme tak Cheese Escape. Tak kdo si jde zahrát Cheese Escape, jsem to velmi dlouho nehrál. Tak si to jdeme zahrát. A zkusíme to i trošičku dohrát. Já jsem tady někde slyšel, tady je první sýr. Your first cheese. Kde je? Oh, no, je za mnou. Lololi. Kryso. Dobrý. Tak tady bude sýr. Not bad. Okay. Tady zase někde slyším. Běží? Ani nevím, kde je. Tak ho tam necháme bejt. Vezmeme si tady další sýr. Zelený klíč. A lezeme nahoru. Vyjdeme sem. Tady je další sýr. Okay. Podle mě těch prvních 5 nebo těchto 4 tak jsou celkem jednoduchý. To najde jako skoro každý nubák, ale... A tady je rovnou zelený. A tady bude to obíčko, si myslím. Zkusíme 3, 8, 4, 2. Výborně. Nikola. Ale lampička. To je další. Mě hrozně zajímá, kam mě to dovede. Já jsem to někdy hrál, ale já už si to tak nepamatuju. To je nějaký žebřík nahoru. Tam budu muset jít zkusit zajít. Já jsem nevzal ten klíč. Nebo spíš nestihl. Ne. Tak teď jsem se i celkem lekl. Teď zóna. Teď pryčky jsou. Dobrý. Kamo. Když jsem byl za zdí. Kamo. Jestli jsem reálně ztratil úplně všechno. Všechny sýry, dobrý. Sýry mě zůstaly. Klíček jsem měl naštěstí jenom jeden. Takže jsem na tom nebyl moc dobře. Tady si zaberu klíč. Tady to otevřu. Tak, výborně. Beru klíč. Výborně, ale já se jdu ještě podívat tady nahoru. Protože tady jsem viděl žebřík nahoru. Který nikam nevede. Takže to byl bait. Výborně. Jdeme sem. Ano, tady je ten parkour. To nejsou normální jumpy. To je asi bude chvíli trvat. Ale no tak. Kdyby to byly normální jumpy. Tak to prosím. Kámo, to... Tady jsou ještě tyhle.
Dobrý, mám to. Beru sír. How are you? V pohodě. Kam se teď mám dostat? Asi tady? Teď hledám červenou. Ne. Kde je? Tady. Já jsem tu holku omylem zabil. A tam je furt ta krysa. Ne? Teď jdu. Teď potřebuju zase tam nahoru. Jo, tady. Tam se tady celkem pamatuju. To je cool. Běž. Tak, tady vyskoč. Tady spadni dolů. Si připravu zelený klíč. Když spadnu a tam bude kresa. Dobrý. Slyším ju. Ale sem nemůže. Tak, tady půjdu sem. Tady dám prkno. Vezmu modrý klíč. Který vůbec nevím kde je. Ne, teď fakt ne. To se tady klidně vyklikám. Ať půjdu tou druhou stranou. Tady je žlutej. Já vím, kde byl ten modrej. Jo. Kryso, teď ne. Kamo. Kamo, ona se laguje. I přes ty stěny. Tak. Teď zase nahoru. Si připravu modrý klíč. Tak, yes, pamatuju si to. Jo, tady si vezmu ten sír. A budu muset na jakou vzdálenost. Budu moc kliknout úplně odsaď? Ne? Tak a teď. Dělej. Ne, já jsem to podělal. Tudy. Ano, to je ten drát. Ano, a tady. Ano. Last one left. Teď třeba vůbec nevím, kam mám jít. Já potřebuji ještě 2 klíče. Ne, Kristof, teď fakt ne. Tady potřebuji ještě šedej.
Nebo zaslut. Tu mám to. Ještě něco udělat? Ne. Tak já nevím. To jestli mě zabije. Dobrý. Tady. The door is open. Kde? Ne, teď fakt ne. Kryso, ne. O, tady. Já jsem to dohrál. This is the end. You completed the game. Now you can't escape. Kámo. To není konec. Tam nejdu. Mě musím jít za tou krysou. No tak. To fakt musím jít. OK. Tak doufám, že jste si užili video. Aspoň víte, co máte udělat a kde co máte vzít. Dejte odběr, nezapomeňte to sdílet i kamarádům. Tak zatím, čau.